Chlapi jsou pohodlní, líní a mají rádi svůj klid, protože je nezajímá, že není umyté nádobí. Já jsem nikdy ženská být nechtěl! I ty jsi tady špatně. No to seš tady špatně! Jen mě tak napadlo, co kdybychom ty a já někam. Začnu spíše tím, že každý začíná od nuly. Ano, přesně tak, můžete se kouknout na mě za mlada. Byl jsem taková nula. Já jsem dokonce línej být línej. A jen tak ležet na pohovce a nic nedělat. Dokonce i v GTAčku jsem línej střílet lidi zbraní.